Co se stalo? Koukni se. Kdo se vůbec jmenuje? Jirka. Hej, kam jdeš? Jirka, ne? Jiří. Ne, nějak, jak to máš ten Facebook? Mirca. Mirek nebo Jirka? Aspoň chodí. Hej, ale já chci jako sedět. Ty bolí nohy. Zvlátě, ale jsi krásná, jo? Jako ty. Hej, Mirdo. Jak se to jmenuje? Hej. Dobrý, já to zastavím, no.